objavu. Vážení diváci, jmenuji se Martin Hamada, představuji vám Lukáše Nováka, všichni ho dobře znáte, děkujeme Míše za kamerou. A vítám vás u 258. dohráno, speciál Varnsdorfská běžecká výzva, soutěž U13, U12. Vážení diváci, jestli jste byli celý týden napjatí, jakým způsobem naše soutěž skončí, já chci v první řadě pogratulovat a poděkovat za přístup všem soutěžícím. A každý hráč dostal fotbalistu podle svých schopností a dovedností, které v tomto týdnu předvedl. Ruďa si vysloužil úroveň Davida Luise, gratulujeme. Amos junior si vysloužil za svůj heroický výkon s kolečkem úroveň Jirky Luňáka, gratulujeme. Ráďa za svůj běh Kunraticemi si vysloužil úroveň Virgila van Dijka, gratulujeme. Dave za své jedno běžecké odpoledne získává úroveň kvalitního hráče, který však nezvládne obrát celý zápas, a je to Jarda Kužel. Skálič si vysloužil za svůj každodenní trénink úroveň Ronalda. Ondra Sobotka si vysloužil úroveň Sergia Ramose. Vojta Štěpán si vysloužil úroveň Neymara. A přejdeme k vyhlášení výsledků. Na třetím místě se umístil, kolego, prosím. Na třetím místě se umístil Vojta Štěpán. Vojto, gratulujeme. Výborná práce. Na druhém místě se umístil. Na druhém místě se umístil Ondra Sobotka. Ondro, dobrá práce, pokračuj dál. A ještě než vyhlásíme celkového vítěze, máme tu soutěž o nejlepší zaběhnutou vzdálenost během 30 minut, a to zaběhl, kolego? Zaběhl to Skálič 7,31 km. Skálič, skvělá práce. No a přejdeme k vyhlášení absolutního vítěze. Tím se stává Skálič. Pánové, děkujeme za vaše výkony, děkujeme za váš přístup, máme z vás velkou radost. Za týden se znovu uvidíme v tomto speciálním studiu fotbal. Určitě nějaká odměna vítěze nemine. Děkujeme všem, kteří se zúčastnili, a to byli zde jmenovaný Ruďa, Amos, Ráďa, Dave, Skálič, Sob a Vojta. Já těmto klukům děkuju za jejich přístup, děkuju rodičům, že to s kluky zvládají, ať co se týče školy, to se týče trénování. Budeme se těšit v příštím studiu fotbal. Mějte se hezky, za týden na viděnou. Shalom.